Ahoj přátelé, tak já vás vítám u našeho dalšího videa. Tentokrát bude video o tom, že si uděláme pořádný rozbív. A když chceme mít pořádný rozbív, tak potřebujeme pořádně vyzrálé hovězí maso. Takže teď vlastně sedíme v autě, vydal jsem se za pánem, který vlastně se tomu věnuje, který hovězí vyzrálý maso dělá. Takže si ukážeme, jak to funguje, jak se to má správně dělat a necháme si ukrojit pořádný kus roštěnce. Takže my jsme na místě, teď tady mám vlastně majitele firmy, vlastně Biofarma Františkov. Já tě zdravím, Radku. Vítejte ve Františku nad Ploučnicí. Tak a teď vlastně tady pan majitel nám ukáže, jak se to hovězí správně staří, jak se to všechno dělá a mrkneme na to. Takže my se tady nacházíme s panem Radkem před zrací komorou a teď nám vlastně ukáže, jak to maso zraje, jak tam visí, jak dlouho to potřebuje, při jaké teplotě a mrkneme na to. Můžeme teda otevřít tu komoru slatou, slavnou. Tak nacházíme se v bourárně, která je součástí naší biofarmy. Tady vidíte vyvěšené hovězí a telecí čtvrtě. My živá zvířata odvezeme na jatka do Verneřic, kde nám je porazí a druhý den si jedeme pro vychlazené čtvrtě. Ty čtvrtě pak takto ve visu zrají při teplotě okolo 1 stupně zhruba 3 neděle, aspoň v našem případě staříme maso zásadně na 3 neděle. Některé stejkové maso samozřejmě i více, pokud děláme potom řezy typu T-bone, E-bone, ribeye, tak zrajeme minimálně ještě o další týden, to znamená měsíc a více. Jak vidíte, máme i sterilizační systém u stropu, přes tu sterilizační trubici prochází vzduch, který vlastně proudí v té chladicí komoře a ovívá to maso tak, aby vlastně oschlo na povrchu a vevnitř zrálo při tom 1 stupni, jak jsem řekl. To suché staření je na rozdíl od toho mokrého staření trošku sofistikovanější. Mokré staření je, že vlastně i hned po té, co rozbouráte maso, co si ho přivezete do bourárny, tak jej zabalíte do vákua a zhruba měsíc to maso zraje v tom igelitovém pytlíku, ve kterém si ho potom koupíte. Bohužel ho kupujete to maso v tom igelitu i se šťávou nebo s vodou, chcete-li, a většinou z toho právě musíte vylít tu vodu před tou kuchyňskou úpravou. To maso, které zraje takzvaně ve visu na sucho, tak z toho se právě odpařuje ta voda, redukuje se vlastně jak chuť toho masa, tak samozřejmě i jeho hmotnost, takže nějakých 10% z ceny toho masa vám samozřejmě odputuje někam do nebe a to maso stařené na sucho samozřejmě potom je o něco dražší než maso takzvaně čerstvé anebo zavakuované, které zralo takzvaně mokrou cestou. A já se vás teda, Radku, zeptám, vy se chystám dělat rozbív, co by se na to hodilo za maso? Pokud je maso správně vystařené a je vlastně v té kvalitě, ve které ho prodáváme my, tak bych se nebál maso, respektive rozbív, použít na to maso ze zadní části, ať už je to kýta, nebo vysoký nebo nízký roštěnec. Já jsem právě většinou viděl ten nízký roštěnec, ale taky jsem slyšel o tom, že vysoký a to, tak to je pravda. Já mám radši z vysokého roštěnce, protože je tam více skladbové, prostě je to více skladbový sval a víc si na tom pochutnáte. Ten nízký roštěnec přeci jenom je to jenom jeden sval a za mě je to takové méně zajímavé. Tak super. Tak já vás poprosím, jestli nám tady vyříznete jako nějaký flákoty a my to doma vyzkoušíme teda. Tak maso budeme bourat a super. Určitě ho uvidíte u pana mistra v kuchyni, super. Jak z něj rozbíh připraví. Tak jo, super, my se budeme těšit. Tak jsme v kuchyni a mám tady krásný dva kousky od pana Radka. Mám tady nízký roštěnec jalovičky a mám tady vysoký roštěnec telete. Takže my si ukážeme, jak budeme postupovat dále a co všechno na to potřebujeme. My když se ještě podíváme na to maso, tak vidíte, že tady máme hovězí nízký roštěnec. Je to hovězí vyzrálé maso z biochovu, je to přesně z jalovičky. Máme tady veškeré informace o tom kuse, tak přesně tak, jak to má být. Další kus tady máme, to je to telecí. A telecí máme vysoký roštěnec, zase bio a máme to vlastně z vysokého roštěnce. Jo? Je to 8měsíční telátko. Takže si myslím, že to taky bude super. Tady vlastně vidíte, že ten vysoký roštěnec už je prorostlý oproti tomu nízkému roštěnci. To je vlastně takovej kus masa. Bez nějakého prorostlejšího svalu, jo.
My na ten náš recept budeme potřebovat jenom pár věcí. Budeme potřebovat trošku olivového oleje, pak tady máme Worcester, máme tady sůl, máme tady čerstvě mletý pepř, potom dižonskou hořčici, pak budeme potřebovat provázek a potravinářskou folii. Můžeme využít, kdo máte vákuovačku, tak ideálně i vákuovačka, jo? Takže my si teď ukážeme, jak s tím masem budeme dál pokračovat. My tedy začneme tím masem telecím, takže si to pořádně napepříme. Pořádně nasolíme. To samé si uděláme z druhé strany. Použijeme trošku toho Worcesteru. Hezky to tam masírujeme. Dáme tam i trošku toho oleje. Z druhé strany. To krásné maso. Pořádně to hezky namarinujeme. Tak. Samozřejmě, že tam dáme i tu hořčici. Dáme tam tu naši hořčici. Vždycky to pomažeme. Tak, to samé z druhé strany taky. Tak. No a takhle máme to maso připravené. Teď to buď zabalíme do té folie, anebo to dáme do vákua. Stejným způsobem si uděláme ten nízký roštěnec z té jalovičky. Někdo používá obyčejnou hořčici, někdo používá hrubozrnnou hořčici, můžete použít cokoliv, těch receptů je nespočetné množství, takže rozbív se dělá více způsobama. Takže samozřejmě, že kdo to dělá jinak, tak bude mít výhrady, já to dělám takhle. Tak a my si to hodíme do toho vákua, samozřejmě, že pokud nemáte tu vákuovačku, použijte klidně normálně obyčejnou potravinářskou folii. Výhoda tady to vákování v tom, že to budete mít rychlejš vlastně pro marinovaný, takže ten čas se vám zkrátí. Takže my to zavákujeme a půjdeme s tím do ledničky. My si to můžeme popsat, aby jsme věděli, že to je jalovice a že to je nízký roštěnec, jo? Tak, to samý si zavákujeme i ten telecí vysoký roštěnec. Jinak tady ta vákuovačka, tam mě vyšla na nějakých asi 1700, není to nic nákladného, ale už několikrát se mi osvědčila a jsem velice rád, že člověk ji má doma. Je to velice dobrý pomocník. U toho vákování musíte dát pozor, abyste si ty kraje vlastně neopatlali tou marinádou, takže abyste vlastně tady ty konce čistý, protože jakmile to nebudete mít čistý, tak se vám to tam nezavákuje, jo. Bude vám tam pak tamtudy utíkat vzduch a to my nechceme. Takže dávat pozor na to, abyste to měli čistý, ty kraje. Takže opět si to popíšeme. Tady si napíšeme tele, vysoký roštěnec. Tak a teď to necháme do druhého dne a budeme pokračovat. Takže máme to zavákovaný a nejlépe do druhého dne to necháme v chladničce. Takže máme druhý den, maso jsme si vyndali z ledničky, půl hodiny jsme ho nechali přijít do pokojové teploty a teď si ukážeme, co s ním dál. Takže my si to maso rozděláme a pomůžeme si provázkem. Svážeme ho, aby jsme měli takový stejný kulatý tvar po celé části toho masa, aby nám hezky drželo takový válcovitý tvar. Je to lepší pro to maso, že se to bude hezky všude stejnoměrně
dělat. Takže my si to uděláme tímto způsobem, že si to takhle zavážeme. A zavážeme si takhle celý vlastně ten kus. Vždycky to podvážeme. A bude nám hezky držet fazónu. Dobrý, takovýhle tvar, to je akorát pro nás. Takže to máme to telecí. Tak a my to sami si uděláme i s tou roštěnkou z té jalovičky, jo? Takže zase uvážeme si to hezky, uděláme si takový kulatý tvar hezky, válcovitý. Takže my si pořádně rozpálíme pánev, dáme tam malinko obyčejného oleje a pořádně pánev rozpálíme. Musíme to pořádně hezky nechat zatáhnout. Tak a maso tam dáme z prutka opéct, pozor, bude na to hodně prskat. To maso nebudeme nějak otrhávat, ono se za chvilku pustí samo, jo? Kdyby se vám zdálo, že se to přichytlo. Nech to tam v klidu a ze všech stran hezky opéct. Tak a když je maso hotové, osmahlé ze všech stran, tak ho dáme na plech, na kterém to pak budeme i dopékat v troubě. Tak a máme to zatažený a teď to můžeme dát do trouby. Takže troubu máme předehřátou na 120 stupňů a budeme to dělat při 120 stupních, ale musíme do toho vpíchnout sondu. Jo? Máme vlastně teploměry, jeden teploměr mám tady v troubě, takže ten hned využijeme. A druhý teploměr, takže vpíchneme jeden teploměr. A potom máme tento teploměr a na obou si nastavíme 53 stupňů. Musíme mít dva. Protože jeden kousek je větší, jeden menší. Takže pojedeme na dva teploměry. Jo? Nastavíme si tam 53 stupňů ideálních a při teplotě 120 stupňů. Takže my jsme si na troubě nastavili 53 stupňů. Teď máme v mase nějakých 30 stupňů. To samé si nastavíme i na ten druhý teploměr, na což vlastně máme tady aplikaci, což už jste viděli v předchozím videu, jak to funguje. Takže když se podíváme, tak, tady vidíte, že v tom druhém mase je 18 stupňů, okolní teplota je 53, měli jsme to před chvíli otevřený a dáme si tam teda cíl a my si dáme cíl hovězí maso. Máme tady, my máme na sondě, máme napíchnutý nízký roštěnec, dáme nízký roštěnec a my si tam dáme 53 stupňů, zahájit vaření, tak a už budeme jenom čekat, až nám to zahouká a budeme mít hotovo. Kdybyste takový teploměr chtěli, budete mít popisek pod videem. A člověk si může jít v klidu k televizi, zahouká mu telefon a není co řešit. Super věc. Takže když se podíváte, tak vlastně zbývá na 22 minut, dokonce nám to i jakoby předpočítalo. 31 vnitřní teplota, 53 je cíl a vevnitř máme nějaké 119, 120, to pořád skáče. Jo? Na ty elektrické trouby si teda pozor, aby ta teplota se tam krásně dodržela. Jo? Ona to občas lítá, ta teplota, tak je to potřeba trošku hlídat. Takže už nám to zahoukalo, už to má 52 stupňů a už máme vlastně hotovo, jo? Teď to můžeme vyjmout a dáme odležet. Takže my musíme vyjmout ten menší kousek masa, to je vlastně ten nízký roštěnec, protože ten je menší, takže ten je hotový dříve a ten větší ještě musíme nechat. Vidíte, že ten má teprve 39, jo? Takže vyndáme sondu. Takže vyndáme sondu a zakryjeme. Tak, maso máme odležené 10 minutek a teď se na to můžeme podívat. Rozvážeme si to a mrkneme se na to.
můžeme, můžeme to vzít z půlky hned. Nádhera. Podívejte se na to. Dejme si další kousek. Ono by se to mělo krájet slabší plátky. Super. Úplně se to rozpadá. Vidíte, to úplně nádhera. Nádherně to chutná. Nádhera. Šťavnatý to je. Vynikající. Takže to je ten nízký roštěnec z té jalovičky. Takže druhý maso máme taky hotový, vyndáme a opět dáme taky odpočívat, jo? Už nám to houká, 53 stupňů, takže vyjmeme a taky to schováme, jo? Co nám tam nevyjde, takže použijeme alobal. Tak a necháme to taky 10-15 minut odpočinout. No a my se nyní podíváme i na ten druhý kousek. To je vlastně ten vysoký roštěnec z toho telete. Takže telecí vysoký roštěnec. Rozvážeme to zase. A podíváme se na něj na krasavce. Takže nařízneme a jdeme na to. No jo, to jde tam úplně jak po másle. Tak podívejte na to. Máme tam tu strukturu. Krásný, krásně to vypadá. Takže my si nakrájíme plátečky slabý. Úplně vidíte, to se úplně samo, to už se rozpadá jenom při tom nařezávání. Jo. Vidíte, že to je úplně lahoda. Je to krásně růžovoučký. Jo. Krásný. Každý to jakoby krájí pak už studený, samozřejmě, že se to krájí potom lépe. Ale pojďte se na to, jo. To je úplně nádhera. Šťavnatý je to. Když se na to podíváme, tak to se úplně rozpadá. Je jasný, že ten vysoký roštěnec je takhle prorostlejší, takže tady máte kusy toho loje. Přátelé, musím teda uznat, že ten rozbív je něco úplně úžasného. Úplně se to rozpadá. Bomba. Fakt jako neměl jsem nic lepšího. Jinak pokud se vám video dneska líbilo, nezapomeňte lajkovat, nezapomeňte tam hodit nějaký komentář. Samozřejmě pokud nemáte odběr, hoďte tam ještě odběr. Samozřejmě zvoneček, aby vám neuteklo další video. A já se na vás budu těšit u dalšího dílu. Já tady mám dneska ještě nějakou prácičku, musím si k tomu udělat nějakou přílohu a pořádnou baštu. Takže si mějte hezky a u dalšího dílu se budu těšit. Ahoj. No jo, to je žrádlo.